Tak prvně dáme velká gratulace, jaký jsou vaše aktuální pocity? Děkuji, tak pocity nemůžou být jiné než skvělé, jsem rád, že jsem ten zápas i celý turnaj, který byl těžký, vyhrál. Odehrál jsem x skvělých zápasů, takže jsem rád, že jsem držel celý týden nějakou dobrou šňůru a doufám, že v ní budu pokračovat dál. Počasí dnes úplně nevyšlo, jak se vám v těch nepříjemných podmínkách hrál? Tak abych řekl pravdu, tak to počasí spíše dneska hrál pro mě než pro něho, protože on do toho hraje rychle, on se do toho snaží chodit, takže pro něho spíše hraje teplo a když to letí. Takže já jsem spíše rád, že dneska je takové počasí, jaké bylo. Atmosféra během finálového zápasu byla opět výborná. Jak moc vám diváci v tom dnešním těžkém boji pomohli? Tak atmosféra byla skvělá celý týden, bych chtěl tímhle poděkovat za to, že chodili a jsem rád, že dneska v tom finále byla pěkná kulisa a jsem rád, že jsem tady před nimi vyhrál. Míříte teď na Challenger do Popradu, s jakými ambicemi pojedete na Slovensko? Tak ambice samozřejmě, chci vyhrát zápas po zápase, chtěl bych udržet nějakou tady tuhle vlnu, kterou jsem teď tady nabral, když jsem vyhrál x těžký zápas proti dobrým soupeřům, takže samozřejmě se budu snažit i zápas po zápase.